Here we go. Tak schválně. Očkování zabírá počty nakažených zdravotníků a sociálních pracovníků klesly. Roste počet nakažených zdravotníků, aktuálně se s nemocí potýká 2840 z nich. Hele, tady tohleto se může zdát, že jsou titulky, které jdou totálně proti sobě. Jo? Jakože tady tenhle ten titulek říká, očkování je super, počty nakažených zdravotníků a sociálních pracovníků klesají. Tady tenhle ten titulek říká, že počty tak. nakažených zdravotníků. Aktuál, aktuální... Takový to, když každý médium hází úplně jinou informaci, jiný nadpis a potom ty v podstatě média tady dá se říct titulku lžou a bohužel ten problém je, že většina lidí si přečte titulek a z toho dělá ucelený závěry, takže ve chvíli, co uvidí, roste počet nakažených zdravotníků, aktuálně se s nemocí potýká 2840 z nich a přečtou si tam ten, tak prostě z toho vydedukujou, že prostě Očkování není tak účinný a podobně a už máme závěry a další, další hoaxy, které se začnou šířit jenom díky takhle pitomně napsaným, napsaným uh, titulkům prostě v médiích. No. Bohužel je to, je to nepříjemná pravda, ale je to tak, že lidi prostě čtou jenom titulky a většinou, co už je obsahem uh, daný zprávy nikoho víc nezajímá. Titulek je pro ty lidi všeříkající. A vzhledem k tomu, jak je doba úspěchená, tak prostě lidi kontrolují jenom ty tulek a z toho dělají závěry, že jo. Nemocí stoupá. Tak si řeknete, ty jo, jak tyhle věci fungují? ty fungují tak, že představme si nějaký graf, jo. Tady bude graf totálně označený. Tady bude napsaný, tady bude čas, jo. Čas, jo. A tady bude počet zdravotních pracovníků. Jo, nakažených covidem. Kov. Tak představme si to, jo. Představme si takovýhle graf, jo. A tady máme, řekněme, 6000, tisíc, což bylo svýho času. Jo. Šest tisíc máte. A tady máme momentální stav, který je 3000 tisíce. Zhruba. Je to po 3000. tisíce. Jo. A teď. Martin má umění kreslení tyhle v malování, nebo psaní v malování úplně stejný jako já, tebe. možná ještě na tom o něco líp, protože já kdybych měl něco takového napsat v malování, tak ty vole potřebuju možná ještě jednou tak velkou stránku. Teďka <laughs> si představíme, že jde čas a tady to klesá a klesá a klesá a klesá a tady to takhle stoupne. <laughs> Vidíte, jak můžou být obě ty stanoviska <laughs> pravdivá? Protože ano, celkově to klesá no, a pravděpodobně nadále bude klesat. No. Ale tady v tuhle situaci, tady v tomhle konkrétním bodě, to zrovna stouplo. Tohle to je takovýto typický, jak bavit se s těma lidma, co popírají, ty, co popírají globální oteplování. A ukážu vám graf, ve kterém je množství. Já malování nepoužívám hodně dlouho, já mám Photoshop. <laughs> jo, ve Photoshopu je aspoň ta výhoda, že psát můžeš, jo. Jako když člověk má o, improvizovat a ukázat něco v malování, tak to nikdy moc extra dobře nedopadá. Nebo aspoň v mém případě teda ne. Víš <laughs> toho. To, to Martin Rota je na tom ještě vynikajícně, jako když to takhle vemu, protože kdybych měl něco takového nakreslit já, tak fakt nevím, jak se s tím poradím. množství <laughs> ledu a ukážu vám tenhle ten výsek prostě a řeknou, vidíte, množství ledu je prakticky statický, protože ono to, ono to vlastně neto, ono to se ob, jakože skončí a najednou se obnoví a skončí a tak a v tu chvíli je to úplně nádhera a všechno takhle věde to a zamlčí vám ten zbytek toho grafu jako kompletně. Jo. Což jako ten, aby bylo jasný, jo, tady v tomto případě tenhle ten, tenhle ten, ten nadpis toho, ten nadpis toho, že počet nakažených zdravotníků aktuálně zemocí, jo, že, že že, roste, tak není to nepravdivá informace a není to jako úplně zavádějící, protože když si přečtete ten článek samotný, tak samozřejmě tam. Jenomže to je právě to, co říkám. Přečíst si článek samotný. Dneska prostě to funguje, takže spousta lidí si přečte fakt jenom ten nadpis a z toho dělají závěry. Takže ono jako, když potom se napíše takovýhle mm, nadpis. Normálně uvažující člověk to samozřejmě pochopí, jak je to myšleno, že jo? Normálně uvažujícímu člověku dojde, že jsou taky tomu nejblíž ty zdravotnice a je jasný, že nějakým stolem je možný, že ty, za, na, že samozřejmě o, tou dobou, jakou jsou tomu vystavený, tak je větší pravděpodobnost, že se nějakým stolem nakazají, Ale tohle to je to, co si uvědomí rozumně uvažující člověk. Je problém, že lidi nečtou prostě. Lidi nečtou, lidem stačí jenom informace v nadpisu a... Myslí si, že opravdu vědí úplně všechno. Tam se zmiňuje, že momentálně díky tomu očkování je zásadní pokles těch nakažených zdravotníků, jenom se tady přihazuje, že právě v posledním týdnu ovšem došlo k jejich růstu. A v podstatě to znamenalo to, že to zůstávalo na podobných číslech, jako to bylo relativně minulý týden. Takže, co tohle co tohleto znamená, je, že jenom to upozorňuje na malou teďka odchylku, která nastala a že to znamená, že prostě je to trochu problematický, je to, je to, problém kvůli tomu, že evidentně se to šíří podstatně víc teďka mezi lidma, takže ačkoliv ten trend celkově klesá a bude klesat kvůli tomu očkování, tak stejně to množství těch nově nakažených to docela sabotuje. Jo, jako, že že ty, že jak lidi se strašně rychle nakazují teďka, tak i přesto jako dokážou nám vychýlit ten celkový klesající graf a to je vlastně ta informace, kterou ten článek přidáší. Problém je, když přečtete jenom tohle, no. Když přečtete tohle, tak to vypadá, vypadá... V tomhle to máš ale pravdu. To je prostě, jako říká u Investit ve smyslu je to úplně to stejné jako s jakýmkoliv jiným grafem, kde ať už je nějaká klesající nebo stoupající hodnota jo, dlouhodobě každém tom grafu samozřejmě budeš mít nějakou výchylku, ať už se jedná o jakoukoliv událost, to bych mohl fakt vzít to graf úplně snad o čemkoliv, tak je možné, že se ti tam stane nějaká výchylka, kdy prostě poskočí, když to svedeme teda tady na to, co si nahodila ty, ty investice, tak Stoupne ti ta cena ty tvý investice, ale v tu chvíli zase prostě o, přijde nějaká nečekaná událost, která to na chvíli schodí, ale v tom dlouhodobém trendu prostě ta tvoje ta tvoje investice furt třeba roste cenově, nebo naopak klesá. To je úplně to stejný jako třeba plácnu i o, co se týká grafů s Twitchem. Já nemůžu dělat závěry o, z plácnu posledních dvou měsíců, ale když už chci dělat nějaký závěry toho, jestli nějakým stolem můj kanál je na takovém nějakém tom vzestupu a nějak to trošku roste, i kdyby třeba hrozně pomalu, tak ale to musím brát v dlouhodobém prostě měřítku. To znamená podívat se třeba na celý jeden rok, jak jsem se pohyboval za celý ten rok. A ano, tam taky já na tom grafu uvidím, že třeba rostu, rostu, někde jsem klesnul, protože jsem prostě ať už je to hrál něco, nebo dělal nějaký obsah, který nezaujal tolik lidí a znovu potom to nějakým stálem zase začíná růst když... Tohle to je prostě uh, funkce grafů a lidi by si to měli uvědomovat, že nejde dělat čistě závěry z uh, krátkodobých uh, informací a to, že prostě napíšou něco takového, tak je furt potřeba počítat s tím, že je tady nějaký, ale dlouhodobý trend a jenom je teďka výchylka prostě. a podstatě negativnějc. Každopádně... Tady můžete přesně vidět, jako, a tady máte lékaři, sestry a máte, to tady, máte tady, ten graf jako znázorněný, teda 20. to je 2020. Tady, tady nastalo to klesání, když, když přišla ty... Když... No, tak tady to máš krásně ukázaný, to je právě to, že to musíš sledovat na dlouhodobém grafu. Tady vidíš, že sice byli, o, já nevím, o, vývoj nákazy koronavirem u zdravotníků, Lékaři jsou modrý, sesterský povolání jsou žlutý, ty jsou s nima nejvíc v kontaktu. aberto. to tak, že od doby, co vlastně teda, dejme tomu, nevím, kdy tam je datum, dejme tomu, že tady prostě byl někde takový ten raketový růst, kdy začali onemocňovat i ty lékaři. Začalo se něco dít, podávat nějaký léky, nebo možná i nějaký ty očkování, já fakt nevím, od jaký doby to tady je braný, tohle to vypadá možná, že je tak Měsíc bych tomu dal dva, čtyři, měsíc, dva měsíce dejme tomu třeba, ta linka může být. Takže tady si měla takovou tu nejvyšší. A teď ti dlouhodobě, jak to tady vidíš, tak dlouhodobě to klesá, ale samozřejmě i v tom, i v tom, i v tomhle tom grafu, v tom žlutém vidíš, že i přesto, že to klesá, tak vždycky někde skočí ta čára jakoby zase nahoru. Udělá to takový ten zub. A zase to jede dolů dlouhodobě. A zase přijde nějaká výchylka, která ujílá zub, ale zase to dál pokračuje. A to je teďka to, že tady teda došlo k nějaký výchylce, uh, po tom, co to zase dlouhodobě klesalo, převážně. Tady potom bylo nějaké rostoucí období, jo, kdy zase jich přibývalo víc. Ale opět to začalo teď v poslední době dlouhodobě klesat a jsme opět u toho, že zase je ta chvíle, kdy nějakým stalem zase něco přibude. Ale zase to dlouhodobě půjde opět dolů, takže ty to musíš sledovat vždycky v tom rozsáhlém dlouhodobém období, nejenom na plácnu deseti dnech třeba. Protože za deset dnů, ano, ty tam uvidíš třeba, že to jeden neskutečně nahoru ti přijde. Budeš si říkat, ty vole, teď my, my zase máme nakažených jako prase ale v tom dlouhodobém pak uvidíš, že opravdu to prostě klesá dlouhodobě. Když přišly ty super drakonické opatření a následně, následně tady byly rozvolněný, začal... Jo. Takže teď to, teď to, tady přesně říká. Tohle to bylo nějaký to první období, kdy o, ten koronavirus se tady ukázal, zdravotníci začínali být taky nemocní, že jo a přišly opatření. Jak přišly opatření, tak to prostě klesalo, i přesto, že tam občas, jak říkám, nějaký ten výskok zase byl, ale klesalo to, klesalo. A jak teda tady řekl, zřejmě je to období toho, kdy bylo to rozvolnění opatření, kdy zase lidi začali různě cestovat, venku se scházet a podobně. A samozřejmě v tu chvíli to opět začalo růst, opět to začalo stoupat. A teď, jsou tady nějaké očkování, podle mě uh, jediný, co řekne, tak bude to, že tady honce nějaký období jo, začátku očkování a pomalu a jistě to klesá. To, to začalo to růst, začalo to růst, podobně jak my vidíme vlastně ten na ten graf, stejně, tak začalo to růst, začalo, takže tady jsme, tady, tady je to vlastně na v, tom, v, tom, růstu, a tady, je ten, tady je samozřejmě zase pokles kvůli opatřením, Jasný. A teďka zase tady máme, teďka tady máme zase mírný růst. Jo, ale celkově, celkově si můžete všimnout, že to klesá podstatně víc než mezi ostatní jako populací. Protože kdybyste to srovnali tady, tak vidíte, že ty grafy jsou, že ty grafy jsou někde jinde. Očekávali bychom to tady a tady. No. Takže, takže skutečně, skutečně to má jako velký efekt. Ale stále, a to je ta důležitá věc, stále to odráží ten celkový růst a pokles to znamená, že tady nám to roste a tady nám to klesá a tady nám to roste, tak to samozřejmě bude znamenat, že tady nám to teda klesá, tady nám to roste, tady nám to klesá a tady nám to roste. Takhle to bude fungovat vždycky, nehledě na to, jak moc jako, jak ještě do té doby, než budou vlastně kompletně proočkovaný. Protože máte tady samozřejmě počet lidí, kteří nejsou proočkovaný a máte tady samozřejmě i počet lidí, který jako 94% je ta účinnost. To znamená, že určitý množství lidí se vždycky stejně nakazí. Takže jako tady tohle to není něco, ně, něco, čeho bychom se měli obávat. Ve skutečnosti to skutečně znamená, skvělý, co tohle jsou skvělý čísla. Naopak, a... naopak o, přesně teď, jak on říká, o, i když je tady nějaký teďka vzrůst by zase čísel krátkodobě, tak ale je potřeba o, právě na to koukat z tady toho dlouhodobého hlediska, kdy prostě ať je to, jak je to, tak ty čísla klesají a i když občas, občas prostě vylítne tak křivka zase vejš, tak ale dlouhodobě klesáme a to je pro nás teďka to hlavní, protože jestli chceme nějakým stolem se tady toho zbavit a chceme začít fungovat aspoň trochu nějak normálně, tak je potřeba, aby to opravdu klesalo. Náma po první vakcíně nemohla skoro hýbat rukou, naštěstí to odeznělo. Ale ty vakcíny samozřejmě furt je tam nějaký určitý, množ, určitý procento toho, že to může vyvolat nějaký vedlejší účinek, ale pokud člověk opravdu poslouchal dost o tom, jak celý ty vakcíny vznikaly a jak je možný, že teda se objevily ty vakcíny tak rychle, když šlo o nemoc, s kterou jsme neměli, nebo o virus, s kterým jsme neměli doteď žádné zkušenosti. A opravdu se do toho zakouká trošku hloubějc, tak zjistíš, že vyloženě se nějakým stolem extrémně bát ty vakcíny a o, hlásit všude, jak, o, nebudu tu jak se nenechám očkovat, protože mi to způsobí akorát tamhle. A tahleto. každá vakcína sebou nese nějaký malý procento toho, že někdo může potom mít nějaký vedlejší účinky. To má každá vakcinace, ale, ale furt to není opravdu tím stolem, jako se tady hlásilo, že o, Bůh ví, jak to bylo testovaný, že není přece možný, aby byla takhle rychle ta vakcína a podobně, tak o, ta vakcína v... O, v rámci možností je normálně bezpečná, je, je prošla si těma, prošla si těma povoleníma, co musí mít, jakoby, nebo prostě, aby to získalo nějak od VHO, nebo já teďka nevím, jak to přesně v tomhle funguje, ale prostě všechno, co klasická vakcína splnit musí, tak to splnila i tahleta a samozřejmě je možný, že nějaký vedlejší účinek toho bude, ale aby jsme se toho báli, vyhýbali tomu a akorát prodlužovali celou tuhletu dobu, o, toho, co různé opatření nebo omezování pro některý lidi o, trvá, tak o, si myslím, že to nemá cenu. Absolutně super, takhle by to jako mělo vypadat, je to, je to skvělý. Je to skvělý, skvělý, skvělý. A ten článek zase tady v tomto případě jenom říká, že je to skvělý, jenom úplně... To netvrdím, to netvrdím. Já jenom říkám, jo, že jako když tady narážíš třeba právě na to, že nějak nemohlo hýbat rukou, tak pro spoustu lidí už by to byl další důvod. No, tak už jenom z toho důvodu tam nepůjdu se očkovat nebo tak a je potřeba to prostě brát takže každá vakcína, každý lék sebou nese určitý procenta možnosti toho, že bude mít nějaký vedlejší účinek prostě jakoby. Ale říkám, já potom co jsem koukal, i já jsem jakoby byl jeden z takových těch lidí, co radši si fakt chtěl trochu víc o tom zjistit. A když jsem se do toho začal ponořovat, ať už třeba přes videa tady právě Martina Roty, Ať už přes videa přímo z kde je s Patrikem Kořenářem, ať už přes dalších spoustu jiných videí, tak prostě o, za mě osobně vyloženě mít nějaký strach z té vakcíny nemá, ne, nemá opodstatnění a přesně jak píšeš ty, myslím si, že je to jedna z těch možností, jak začít opět o, fungovat normálně a ne v tomhle tom, v čem žijeme teďka už přes rok nebo rok. Pozorujeme přesně na to, že čím víc lidí se nakazí, tím je větší šance, že se nakazejí i lidi, kteří jsou právě v tom zdravotnictví. Dále bych teda chtěl jako mluvit o tom, očkování možná bude probíhat úplně jinak, důvodem jsou mutace, ale očkování možná bude probíhat úplně jinak, je krapet nadsazený titulek, ale jde o to, že možná by mohla přibýt třetí dávka. Jde vlastně o to, že Pfizer i Moderna v současné chvíli mluví o tom, že jejich vakcíny se zdají, že stále fungují i na tu jeho africkou, na, ten jeho africký kmen, ale stále ho považují za docela nebezpečný a z toho důvodu pracují na nějaké vylepšené, skvělé, úžasné verzi. A pravděpodobně tahle ta nová úžasná vylepšená verze by mohla buď fungovat, jako že upgradují tu druhou dávku, nebo upgradeujou první a druhou dávku, upgradeujou to víceméně celý, anebo že by prostě udělali takový DLCčko, takže buď můžete... To je, to je No prostě jednoduše já chápu asi, jako, jak to je myšlený, on to tam asi teda dořekne. Ale podle mě prostě bude nová vakcína, která by byla v rámci třetí dávky, jakoby, a aplikovala by se jako v rámci třetí dávky, s tím, že by zřejmě teda měla nějaký jiný složení. A opět chápu tenhle krok, pokud opravdu to, co, co jsem zatím slyšel o té africké mutaci, že má být tak zákařná a napadat právě i, je tam možnost toho, že o, je zákařnější i pro děti a podobně, tak o, pokud nějakou takovouhle možnost, jak to vyřešit, o, ty společnosti mají, tak, o, nebo společnosti, já nevím, co to přesně je, společnost to je taky, ne, ten, ten, o, ty, co vydávají ty, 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 ty očkovací, ty, ty oč, prostě to očkování. Tak o, určitě do toho a doufejme že, doufejme, že to bude působit tak, jak má a furt budeme dál v tom klesajícím trendu a ty počty prostě celkově budou klesat. No. Buď můžete vydat update a potom následně lidi budou teda naočkovaný tím, naočkovaný Uh, Naočkovanou jenom tou nejnovější verzí, anebo můžou vydat DLC, ve který prakticky, uh, protože hromada těch vakcín už je samozřejmě venku, takže to bude znamenat, že prostě vydají DLC na novou, na novou variaci. Je to takový jako váš update na tom na antiviru. Ten... Ale nenapadlo by mě to nazvat DLC. <laughs> je, to, je to zajímavá myšlenka, vlastně, když to tak člověk veme, tak to tak je, no. Samej, ten, samej, uh, ten samej princip. Takže by vydali teda DLC, které by byla třetí vakcinace a třetí vakcinace uh, by následně se měla podstatně lépe postarat o tu jeho africkou verzi. Což, hej, super, skvělý a zároveň důležitý tady fakt jako upozornit na to, že čím víc lidí je očkovaných, tím méně máme těch virů, to znamená, tím méně máme lidí, ve kterých se tvoří nové kmeny toho viru, to znamená, že tím, méně, tím menší je šance, že očkování se stane více jakože uh, méně, méně efektivní. Ja, takže čím víc lidí bude naočkovaných, tím lepší to je víceméně ze všech různých hledisek, což je super. A kdy bude DLC na Total War 3? Hele, teďka, můžu to je důležitý si právě uvědomit prostě a srov, aby, aby si to nejenom, což o to my, co tak nějak s tím očkováním souhlasíme, tak nám je to prostě jasný, ale je potřeba, aby si tohleto uvědomili především ty odmítači, jakoby ty, co prostě se tomu brání je určitá populace, která se tomu brání, protože slyšeli, a pak jsou samozřejmě takový ty zarytý odpůrci a ty přesvědčit bude vodostější. Ale, ale je potřeba, aby to konečně pochopili i ty lidi, co prostě jsou toho názoru, že se nenechají očkovat, protože slyšeli tamhle to a tohleto. Já doufám, že lidi trošičku rozumu poberou a nějakým stolem si to v hlavě srovnají dokopou k tomu, nebo dokopeme jako společnost k tomu, aby prostě to očkování to lidi normálně přijmuli a přestali tady okolo toho vznikat všelijaký hoaxy, všelijaký keci, aby se tady věřilo lidem, který v tom oboru ani nejsou studovaný a tak dále, jak už jsem říkal minule, že spousta lidí, spousta doktorů si myslelo, že jenom díky tomu, že mají bílej pláž, tak potom vystupovali na videích, tak jako kdyby sežrali moudrost světa, šířili v covidu různé hovácký informace, který prostě si možná někde načetli, ale nikdy k tomu ten člověk nebyl studovaný, on sice je vystudovaný doktorem a podobně, ale furt i to doktorské studování má určitý zaměření a je potřeba si uvědomit, že zubař těžko, těžko studoval nějaký věci o virech a tak dále, aby byl, byl aby byl, aby jeho názor bylo možný brát jako nějaký opodstatněný a pravý a, a pravdivý. Teďka skutečně oznámení dosíčko k tomu k Three Kingdoms, ale uh, tuším 10. března. Funguje na 94%. Další skvělá zpráva. Uh, jistě si pamatujete i z mého videa, i z mého. Jo, ze začátku se tvrdilo, že snad 50% by měla být uh, ta účinná, ale. Zaplať pán Bůh, je zjištění, že ta vakcína funguje ještě mnohem líp, protože je to opět pro nás mnohem, mnohem lepší informace a opět je to další cesta k tomu, aby, aby prostě celý ten covid nějakým stole jako vymizel. On nikdy nevymizí už ze společnosti, bude tady vždycky mezi náma, ale, ale prostě je to opět další cesta k tomu, aby opravdu jsme začali fungovat normálně, protože najednou z toho, kdy to vypadalo, že se dvou očkovaných lidí ta účinnost bude fungovat jenom na jednoho z nich, tak v tu chvíli jsme to pomalu na 100% lidí, který budou na očkovaný a bude to na ně zabírat. Takže jako zaplať pán Bůh za tohleto. ...video na vakcíny, které jsem dělal na vědecké kladivo. A tak si můžete pamatovat tu nejdůležitější zprávu, kterou jsem tam samozřejmě přednášel, a to je... Uh, můžete se kouknout na krásný graf, vědecké kladivo a dáme si tady, jak mohla být vakcína oh, udělána rychle. Ano, samozřejmě, everything is a negotiation, sucking a dick is a negotiation, crossing a street is a negotiation. Tak, můžete si všimnout, jo, že tady máme v tomto textu je testování fáze 1, fáze 2, fáze 3, zhodnocení, produkce, vypuštění mezi lidi prakticky. No, tady dojde ke schválení. Zároveň, jak si můžete všimnout. A tady je fáze 4. To je fáze 4 testování probíhá až ve chvíli, kdy je vakcína vypuštěna mezi lidi. A Fáze 4 testování je právě to, čím může nejlépe projít Izrael, protože mají neuvěřitelně proočkovanou populaci a mohli tedy otestovat 1,2 milionu Izraelců, kteří byli pro tez, uh, proočkovaní a skutečně zjistili, že chrání před propuknutím příznaků s 94% účinností mezi věkovými ten... skupinami. Takže to je hodně dobrá informace. Napříč věkovými skupinami skutečně to funguje takhle efektivně a skutečně to funguje tak, jak my jsme chtěli. To znamená, mimochodem, jak si můžete všimnout, uh, příznaky. Příznaky, to je ta klíčová věc. Ty lidi se technicky za to nakazejí a samozřejmě jsou schopni šířit ten virus do nějaké míry. Ale ta klíčová věc je ta, že čím když mají maj málo příznaků, tak to zároveň znamená, že ten virus, toho viru je tam strašně málo v tom jejich těle jako oproti tomu, když vy se budete, budete nakazený pořádně. To znamená, že když uh, oni dejchají, oni kejchají, oni slzí nebo jakýmkoliv způsobem se může spíš no, slzí tolik ne, ale můžou se taky dostat do toho, ty, ty virový částice do oka uh, čím, když oni, když oni právě produkují tyhle ty sliny a kapénky a tak tak mají podstatně menší virovou nálož což znamená, že samotný přenos je podstatně komplikovanější od takového člověka což zase znamená, že je to mnohem lepší No, šířit očkování jako nemoc. Ježiši. No. no, takže, ano, měli bychom rozšířit to očkování pořádně jako nemoc. Takže tohleto zase skvělá dobrá zpráva a znamená to, jak jsem i říkal, čím více, čím více máte teda toho očkování, tím méně máte viru v sobě, tím méně máte šanci, že se ve vás vytvoří jiný kmen. Mm -hmm. Takže zase skvělá zpráva. Další skvělá zpráva, praktiční lékaři, kteří se zapojí do očkování, budou moci očkovat i lidi mladší 70 let. Neznamená to, většina z, vás, z nás nebude očkovaná stále, protože o, jaký, le, o, jaké, o jaké lidi jde, jde o lidi, kteří mají nějaké problémy podle ní, mohou zdravotnická zařízení dělat už nyní. A jsou to lidi, kteří mají prostě nějaký velký chronický problémy pod 70 let, u kterých je to vážně jako, že je dobrá šance, že by zabíral další místo, naj. No, tak ale aspoň, že konečně i tohleto nějakým stylem se zase jakoby rozšíří dál mezi lidi, protože je tady spousta lidí, kteří jsou pod věk 80 let, mají už i tak velký obtíže s decháním a jiný prostě jiný prostě obtíže, který by v případě toho, že by ten covid dostali, tak můžou klidně vést i ty největší tragédii, takže takže rozhodně aspoň, že to se konečně uvolnilo a dostane se to k lidem, který dejme tomu to nějakým stolem opravdu potřebujou. No a my v ostatní obyčejní občaní musíme ještě čekat, a doufat, že co nejdřív se otevřou ty brány pro očkování i nám. No. Z toho důvodu samozřejmě tyhle ty lidi mají absolutní prioritu. A poslední takováhle lékařská krásně, řekněme to, covidově očkovací zpráva je vezeme vám vakcíny, rohlík pomůže s distribucí pro 200 lékařů. Takže tady tohleto mladí praktici udělali združení, že budou dovážet právě vakcíny a dokonce by se do toho měly zapojit nějaké jiné doručovací služby. Ovšem, doručovací služby to neznamená, že to budou doručovat lidi z těch doručovacích služeb, ale například právě poskytnou, poskytnou auto jo. nebo poskytnou cokoliv jiného, co můžou vlastně poskytnout, ale distribuci by měli dělat praktici stále. Je to kvůli tomu, že prostě s těma vakcínama by měli manipulovat pouze lidi, kteří jsou školení na to manipulovat se zdravotnickým materiálem, a ne náhodnej, náhodnej, člověk, který ho prostě seženou jako řidiče. Což jako v pořádku, myslím si, že jak by to mělo být. Zároveň se tím zajistí, že rohlík nebude sabotovat tyhle ty věci, protože, jak víme, tak rohlíku se vyplatí, že mají tu, že, mají, že je pandemie, protože víc lidí nakupuje na rohlíku potom. Takže skoro, skoro, jsem si říkal, že možná, možná, bych tady rozjížděl nějakou konspiraci, jaká, jaký je jejich, jejich, zájem. A pak mi bylo připomenuto, že to znamená, že, mal, že nemají tolik Ukrajinců, protože nemůže, že jsou zavřené hranice. Což... Bože. Oh no, oh my god. Ale jo, tak jako... <laughs> Něco málo by se na tom, něco málo by se na tom asi jako on našlo, že by třeba to klidně pravdivý být mohlo, protože co si budem ty o, různý teďka jakoby společnosti, co rozváže jídlo a podobně, tak ty si teďka mnou ruce, že jo? Ty si teďka díky covidu mnou ruce. <laughs> Ale to je jenom tak málo k tomu. Bylo to vtipný, jak to, jak to řekl. Ano, musí být pro ně velký problém. A, takže momentálně ze světa vakcín všechno, je, všechno vypadá skvěle. Dokonce Francie nám slíbila 100 000 kusů vakcíny, takže dobrá práce. Jak, když bude, jak vidíte, když vypadáme takhle úplně neuvěřitelně zoufalé a neschopně, tak se nad námi i ostatní lidi slitují. Není to super? Je to super. A samozřejmě, Gorilý samec v pražské zoo byl, byl nakažen, tak vám tady aspoň ukážeme nejvíc sexy fotku tady, tady Richarda, abyste si to užili úplně nakonec. A to je vše, přátelé. Počkej, což, cože, počkej, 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 počkej. Gorilý samec byl nakažen jakože covidem? Že že jsou zavřené hranice, což ano, práce je pro ně velký problém. a není to super. Je to super. A samozřejmě. Koronavirus se rozšířil na zvířata v zoo Praha. Nakazil se i Richard Really? Podejte Richardovi ty vole očkování. <laughs> OK, tak už je zvířata dostávají COVID, Chat, naše společnost jde do prdele, rozpadá se všechno, co známe, živý, ty vole a všichni zdechneme. Buďte v panice, zdrhejte. <laughs> ne, buďme rádi, že, buďme rádi, že jo, opravdu to, ty vakcíny se ukázaly účinnější, než se původně říkalo. A buďme především rádi, že prostě dlouhodobě veškeré ty čísla klesají, i když občas vyskočí nějaký to čísílko, který prostě zase ukazuje, že, že se to zvedá. Tak ale prostě je potřeba fakt pracovat s těma dlouhodobýma číslama, kde je krásně vidět, že, že nějakým způsobem se to zlepšuje no. A doufejme, že lidi si to konečně uvědomějí, nebudou zbytečně dělat věci, které by mohly zbytečně šířit ten covid. To znamená zbytečně se někde slízat, protože nedokážou prostě si odpustit nějaké věci a podobně. Každý o to sere, mě to taky sere, už různý ty opatření a podobně, ale myslím si, že je potřeba prostě zatnout zuby, zatnout pěsti. A pokusit se, pokusit se to překonat. A především se zbytečně nebránit tomu očkování. Pokud že se očkování bráníte je jenom z toho důvodu, že jste slyšeli, jak někde někdo říká, že z toho a tamto důvodu je to špatný. Tak vám říkám rovnou, zapomeňte na to, ty vakcíny jsou relativně v pohodě a určitě nám můžou pomoct k tomu, aby jsme začali mít život zase normální. Pro ty z vás, kteří jste antivakcináři a očkovat se prostě nechcete, máte svoji hlavu v tomhle, tak je asi zbytečný něco víc říkat. Protože pokud v tom jste zatvrzeli no tak asi vás jen tak nepřesvědčíme a musí vám to nějakým stolem dojít prostě samo.